Všichni vás tady vítáme. Jsme, jak všichni, co jsou tady v místnosti, tak všichni, co je tady vidíme online. A velmi krátce, nemá cenu to protahovat. Tohle není ani první, myslím, že jsme potom v Brně. Tohle už je tak 15. řekněme. Začal už v roce 2016 první. A není to ani daleka první mapaton na této konferenci OpenAL, protože jsem sem pravidelně. Tohle už je tuším minimálně třetí. Teď jsme měli trošku hiatus kvůli covidu, ale každopádně jsme rádi, že lidé, co sem přichází na tuhle konferenci, která je o otevřených datech a otevřeném softwaru, tak ač jsou hodně technicky založení, tak si najdou čas i na to, aby dělali věci, které s technikou souvisí a s otevřenými daty velmi, ale řekněme, není to o programování, ale je to o tvorbě dat a dat potřebných, které budou potřeba pro humanitární organizace a humanitární práce všeho druhu. Tak a asi už bych měl předat slovo zpátky. Dovolte, aby som sa ja predstavil. Moje meno je Milo Kuchany, som vedúci Amavetu 962 a som koordinátorom projektu Myslíme Slovakia. Som rád, že sa po čase opäť so známymi tvárami stretávam. Sú tu aj zástupkyňa Speladies, je tu Jirko Vlasa, je tu Missing Maps Brno, Missing Maps Olomouc. A čo je podstatné? Podstatné je to, že sme opäť spolu osobne na takomto mapatone. Tento mapaton je výnimočný tým, že je hybridný. Máme tu mnohých pripojených práve cez internet a máme tu aj zástupkyňu Lekárov bez hraníc Janku Báverovú, ktorá nám v programe predstaví územie, ktoré budeme mapovať a až potom bude prebiehať školenie. Bude školenie prebiehať v ID editore pre tých, ktorí sú úplní začiatočníci. A tí, ktorí už mapovali a sú technicky zručnejší, tak tí budú mapovať v JOSM. S tým mapovaním v ID vás prevedie Tondahas a tí skúsenejší v JOSM vás prevedie Filip Cirbus zo Žiliny. Predtým, ako sa pustíme do tohoto mapovania, by som preto bol rád, keby ste si nezávisle na tom, ako ste urobili registráciu na Eventbrite, alebo ste prišli priamo z konferencie, vybrali, či pôjdete tou jednoduchšou cestou ID, alebo pôjdete už do JOSM. Ja vytvorím takéto skupiny v rámci Zoomu, preto mi prosím, napíšte do chatu, do akej skupiny vás mám s vami počítať. Keď skončí Janka Baverová svoju prezentáciu, predpokladám, Janka má to 10-15 minút, bude prebiehať školenie. Školenie bude zhruba do pol piatej a následne si vyhodnotíme výsledky nášho mapovania, koľko ciest, koľko zastávaných území, budov, možno sa nám podarí mapovať aj vodné toky. Toto vyhodnotenie pre nás spraví Patrik Brigant z Amavetu 962. Z mojej strany všetko. Veľmi sa teším, že ste tu a smelo do mapovania. Nech sa páči, Janka, máš slovo. Dobře, ahoj, zdravím z Prahy. Já jsem koordinátorka komunikace a zapojení komunit u Lékařů bez hranic a Missing Maps se zabývám posledních 2,5 roku nebo ještě o něco víc. Tak já se rovnou pustím do toho, kde budeme dneska mapovat a je to v Nigérii. Budu sdílet svoji obrazovku, abych vám ukázala i kde konkrétně v Nigérii. Takže tady vidíte Nigérii v Africe. Pár základních faktů si k ní řekneme s příštím slajdem. A tady vidíte vlastně plus minus ten výřez. A někteří z vás, kteří už jsou součástí komunity Missing Maps déle, si určitě pamatujete, že už jsme mapovali
státy Sokoto a Keby v rámci kampaně pro pomoc na projektu NOMA, což je vlastně infekce na obličeji. A teď se plus minus vracíme do stejného regionu a budeme mapovat v místní vládní oblasti Gumi, která je součástí státu Zamfara. Kdyby náhodou byl nějaký problém se zvukem, tak jenom řekněte, nebo kdyby třeba nefungovalo něco se slidama. Něco málo k Nigérii. Je to jedna ze zemí, kde Lékaři bez hranic pracují nejdéle, protože v podstatě naše organizace byla založena v odpovědi na krizi, která nastala v Biafře, kde docházelo k hladovění obrovských rozměrů, navíc tam byla politická krize a málo se o tom mluvilo v médiích, takže skupina doktorů a novinářů se rozhodla, že chtějí založit organizaci, která nejenom bude pomáhat zdravotně těm trpícím, ale bude o tom i dávat vědět, což jsou vlastně základní dva pilíře naší činnosti, svědectví a zdravotní pomoc. A Nigérie je nejlidnatější zemí v Africe, i když nyní největší a zároveň sedmou nejlidnatější zemí na světě a má 190 milionů lidí, takže si dokážete představit, že takové problémy jako podvýživa se bohužel opakují dodnes. Jakkoliv ekonomicky je na tom docela dobře, ve městech prostě je dobrá úroveň života, tak zvlášť v těch rurálních oblastech bohužel není tak snadno dostupná zdravotnická péče a podvýživa se nediagnostikuje dostatečně brzo často. A tudíž je to jedna ze zemí, která má nejvyšší mortalitu dětí do 5 let a to je jedna z věcí, na které se Lékaři bez hranic zaměřují. Vidíte, že máme hodně projektů, že se koncentrují víceméně v té severozápadní části Nigérie, jako je Zamfara, Sokoto, Keby, ale taky jsou některé na té severovýchodní části a něco málo i na jihu. Teď k tomu vlastně, kterému projektu budeme pomáhat. Ta humanitární pomoc v reakci na podvýživu a malárii a taky v rámci prevence proti malárii v Gumi už probíhá a roste nějakou domů a tým se přitom spoléhá na mapování a na aktuální mapová data. A z bezpečnostních důvodů je tam omezen pohyb. To znamená, že přesné základní mapy, base maps, pomůžou v rámci toho plánování. A proto vlastně kolegyně, která radí z GIS, geografickými informačními systémy, aktivovala Missing Maps se zaměřením speciálně na zaprvé silnice pro plánování pohybu a taky identifikaci alternativních cest, když bude třeba nějaký incident, anebo abychom mohli dál provádět činnosti, i když je období dešťů. Další věc jsou vodní plochy, to znamená řeky a jezera. A to je právě užitečné při plánování v období dešťů, ale zároveň taky proto, že ty jezera jsou místa, kde se rozmnožují komáři. Les, protože jak se zdá, tak skupiny banditů se pohybují lesem a jejich identifikace těch lesů tedy pomáhá při sledování bezpečnosti. A taky aktualizace rezidenčních oblastí neboli vesnic, kde není potřeba naprostá přesnost, ale je důležité vědět, kde žijí lidé, aby se prostě podle toho dalo plánovat, kam se třeba podíváme, když vyhodnocujeme ty největší potřeby nebo kde udělat mobilní kliniku. Ta činnost je teda už zahájena, ale brzy se bude rozšiřovat a to znamená, že toto mapování by mohlo být užitečné prakticky hned. Něco málo k malárii. Jak asi víte, tak malárii přináší komáři. To znamená, když komáři nakažní malárii někoho bodnou, tak ten člověk onemocní. Ale když ty komáry odmažeme, když prostě tam nebudou, tak se tomu můžeme vyhnout. A jak se tomu dá bránit, aby tam byly? Například rozdávání těch sítí proti komárům, anebo takzvaným larvisiding, já nevím přesně, jak se to řekne česky, ale znamená to v podstatě sprejování, aby z těch larv se nevylíhly komáři. A další ještě způsob, který využíváme, je takzvané vnitřní reziduální sprejování a to je sprejování přímo těch budov, kde žijí lidé, což je vlastně insekticidem, to znamená, ti komáře se tam nezdržují a na to jsme taky mapovali. Tak,
co dneska budeme mapovat. Ten první projekt v Gumi, což bylo 13058, ten byl zaměřen původně na všechno dohromady, mapování silnic, vody, rezidenčních oblastí. Ale po zpětné vazbě z londýnského mapatonu v půlce srpna se koordinátorka operací Jorik rozhodla to rozdělit na projekty, kde budeme mapovat jednotlivé objekty, jednotlivé typy vlastně těch věcí v OpenStreetMap. A proto jsme otevřeli projekty na začátečnické úrovni pro mapování budov a rezidenčních oblastí, kde vlastně kreslíme tu rezidenční zónu, když je tam víc než 5 budov, a to je tady ten projekt s číslem 13311. A zároveň, pokud ty aktuální rezidenční oblasti v sobě nemají všechny ty budovy a jsou tam budovy i mimo, tak je můžeme rozšířit. Na té střední úrovni nebo na úrovni zkušených mapérů jsou i další projekty, kde se právě mapují ty vodní cesty, takže to si můžete vyzkoušet ti z vás, kdo už tomu trochu rozumí a kdo si přečtou ty instrukce a dokážou podle toho mapovat dneska sami, nebo do té doby, než bude co validovat případně. A taky je aktuální projekt, kde se mapují ty silnice. A zároveň chceme udělat projekty, kde se budou mapovat i lesy, to jsme zatím, co si pamatuju, jako MSF nedělali, takže z toho vlastně se chceme poučit, jak to dělají další komunity, jako OSM Kamerun například. Omlouvám se, tenhle slad je dost přeplněný, ale to jsou takové základní věci, jako připomínka vlastně, a je to i částečně pro ty, kteří budou jako trenéři ve vaší místnosti, takže si to nemusíte všechno zapamatovat, ale je to pár takových základních aspektů. Pokud mapujete, tak je dobrý využívat Chrome nebo Mozilla. Mapujeme podle satelitních snímků Maxar. Co se týče budov, tak jsou taky mimo ty úkoly. A proto je lepší, když si vyberete úkol přímo na mapě a zkontrolujete, jestli vedle něho jsou nějaké přilehlé úkoly. A pokud nejsou, nebo už jsou označené jako zmapované a za hranicí toho vašeho úkolu jsou nějaké budovy, nebo tam pokračuje ta rezidenční oblast, tak je prosím taky zmapujte. Zároveň v tomhle případě doporučuji hned ty data uložit, aby nedošlo k nějakým konfliktům, což se může stát, když vlastně zároveň v jednom místě OpenStreetMap se tvoří data, která neodpovídají jako třeba různé ty rezidenční oblasti. A taky pozor na mapování přírodních věcí, jako jsou třeba kameny nebo stromy, to se nám taky tady na těch úkolech stalo. A vaši školitelé vám rádi dají pár tipů, na co se zaměřit, jako třeba to, že budovy mají vždycky stín na jedné straně, že jsou pravidelné a ty tvary a velikosti budov se opakují, zároveň taky barva střechy a taky ty budovy jsou obvykle nějak uspořádané vůči sobě, že jsou třeba do půlkruhu nebo v té vesnici v nějakých linkách, to znamená, že pokud je to prostě nějaký flag, který stojí mimo a nevede k němu cesta, tak to pravděpodobně nebude budova. A ještě něco o těch snímcích. Na některých místech skutečně ty snímky jsou poněkud rozmazané, ne úplně ostré, ale i v tomhle případě se prosím snažte zmapovat ty budovy. V některých případech jsou docela snadno rozeznatelné, protože ty střechy jsou třeba modré, takže si změňte třeba úroveň zoomu nebo se s někým poraďte. A nepoužívejte příliš tu možnost špatné snímky nebo bad imagery, protože potom to znamená práci navíc pro nás a musíme vlastně každý ten úkol znovu otevřít a vrátit to k mapování, když to mapovat jde. Bad imagery se používá jen v příkladě, kdy je to opravdu překryté mraky a nedá se mapovat žádný objekt. A taky nezapomeňte ukládat ty budovy, každých zhruba 10 budov, nebo když domapujete rezidenční oblast, přesně, aby nedošlo k nějakým konfliktům, nebo abyste pravidelně prostě tu svoji práci ukládali a nestratili ji. A na závěr, díky moc za podporu Lékařů bez hranic. Jsme strašně rádi, že máme aktivní komunity Missing Maps a ta naše československá je jedna z největších a nejlepších. Já jsem na ní opravdu hrdá. A kdybyste se chtěli přidat na další mapatony, tak koncem října chystáme hybridní mapaton v Praze, ještě to není domluvené, ale mohlo by to být možná v Kivy jako loni a zároveň online. Potom bude OSM takzvaný Geo Week, týden, kdy oslavujeme OpenStreetMap a vůbec všechno,
GIS a to bude v listopadu, tak to bude pár mapotonů, které budou možná i v různých jazycích, které budeme organizovat spolu s kancelářema MSF. No a pokud chcete sledovat, co se děje, tak obvykle ty mapatony oznamujeme ve facebookové skupině Misi Map Československo a tady máte pár účtů, které taky můžete sledovat. Ty globální jsou The Missing Maps, ty naše české a slovenské jsou buď Missing Maps CZSK nebo Missing Maps SK a Amavetu vám určitě ještě Milo poví. Taky velmi aktivní účet, co se týče GIS na různých sociálních sítích. Proč je vlastně důležité tvořit mapy pro Missing Maps? Na začátek určitě validní otázka, proč nepoužíváme například nějaká komerční řešení, Google mapy, Bing mapy, Apple Maps, nebo například nějaká státní mapová díla, či vojenské mapy. Ta odpověď je poměrně jednoduchá. U komerčních map samozřejmě dají těmto společnostem o zisk, proto předně mapují oblasti, kde je vysoký výskyt lidí, nejlépe lidí s telefonem nebo nějakou chytrou elektronikou. A proto například i v Africe hlavní města jsou poměrně dobře zmapovaná. Tady máme hlavní město Etiopie, vidíte, že se to příliš neliší od zmapování Brna či Prahy, Paříže a podobných měst. Ovšem, pokud jdeme dál kolem hlavních silnic, tak ta míra detailu začíná klesat. Pořád dobrý, jsme u hlavní silnice, pořád vidíme důležité body, jako je zdravotní středisko nebo cement factory, to nás zajímá. Pak sjedeme z hlavní silnice na vedlejší a vidíme, že nic nevidíme prakticky. Už vidíme jenom nějaký detail ulic, vidíme jeden nějaký zájmový bod, kdy z názvu místní by asi poznali, co je. My nevíme, jestli je to nemocnice, nebo doktor, nebo poliklinika, nebo lékárna, těžko říct. No a v nejhorším případě, když jsme úplně mimo někde v ekvivalentu našeho venkova, tak se dostaneme na tuhle úroveň detailu, kde v tom lepším případě je aspoň název vesnice, většinou ani to tam není. Tady vidím nějaký kus silnice, která nikam nevede. Další otázka, proč nepoužít státní mapová díla? Bohužel, nebo asi bohužel, humanitární katastrofy a humanitární pomoc se odehrává většinou v zemích třetího světa nebo respektive rozvojových zemích, abych byl korektní. A v těchto zemích většinou tyto mapy nejsou dostupné. Státy mají jiné problémy a nemají čas tvořit mapy svého území, respektive pokud je vytvoří, tak nejsou dostupné, protože v tomto případě většinou státní mapy rovnají se vojenské mapy a ty jsou prostě strategickým předmětem. Ve spoustě těchto zemích probíhá nějaký vojenský konflikt nebo občanská válka, takže ani pro ně není nějak strategicky výhodné tyto mapy zveřejňovat. Já jsem včera strávil 4 hodiny prozkoumáváním vládních webů afrických republik, všelijakých, a dospěl jsem k závěru, že s výjimkou Jihoafrické republiky, Egypta, Alžíru a řekněme těchto rozvinutějších zemí v rámci Afriky, tak většina datových portálů, pokud vůbec existují, tak vypadají nějak. Ač na tomto webu by měl být jakýsi mapový katalog, minimálně podle úřadu pro statistiku Jižního Sudánu, tak opak je pravdou, katalog obsahuje pouze pár excelovských tabulek s 10 let starými statistikami většinou. Takže toto taky není úplně cesta a proto nejjednodušší cesta je samozřejmě na místě si tu mapu udělat. Občas se to pořád využívá, je to mapa nakreslená někým místním nebo za popisu někoho místního. Tady vidíme jezera, řeky a na jednotlivých březích jezer ty tečky jsou vesnice. To nám dává super informaci o tom, kde žijí lidé a jak se k ním dostat, v tomto případě člunem. Problém je, že pořád nevíme, kolik jich tam žije a zda ten člověk, který nám poskytoval tu místní znalost, jestli nějakou vesnici nevynechal, což v případě třeba vakcinační kampaně je problém, protože potřebujete proočkovat celou populaci, aby to bylo účinné. Takže jedna z možností je si nechat nakreslit mapu. Jak jsem říkal, vakcíny rychle podléhají zkáze, většinou musí být chlazené, případně v těch tropických teplotách opravdu ta trvanlivost je v řádu dnů spíše desítek hodin. Cesty nevedou všude, proto musíme znát správně, kudy kam se dostat, mít správnou, řekněme, navigaci, musí být dobře naplánován transport a musíme vědět, kolik toho dovést, aby se jednak neplýtovalo nějaký omezený rozpočet, aby se neplýtovalo a zas, aby se třeba nepřivezlo moc málo, pak jsme v tom problému, že neproočkujeme všechny a problém stále není vyřešen. Tady je starší plán vakcinační kampaně, kdy
oblast byla rozstřeněna na dvě, respektive na tři zóny. Uprostřed nějaká, řekněme, nemocnice nebo nějaké středisko zdravotní. A taková otázka, odkud byste začali očkovat? Ze středu nebo ze stran? Zvenku. Ano, super. A je to kvůli tomu, abyste řekněme, tu nemoc uzavřeli, obklíčili, proočkovali do středu, protože kdybyste začali od středu očkovat, tak ty lidi rozeženete a očkování nebude mít takovou míru úspěšnosti. Nemoc se nepodaří tak snadno vymítit. Tak počtu obyvatel. Opět nějaká lokální znalost, dají se použít tabulky, kde se sečtou lidé, vidíte pohlaví, věk, vesnice. Opět to naráží na ten problém, že se nemusí všichni sečíst, pokud nám to například diktuje nějaký stařešina, řekněme, obdoba našeho starosty, tak může na někoho zapomenout, nebo když se sčítá dům po domu, řekněme, což je časově jednak velmi náročné a jednak to nemusí být přesné, protože opět tam nemusí být všichni. Proto nejjednodušší, jak můžeme odhadnout počet, je spočítat domy v mapě. My víme v té oblasti, kolik je zhruba průměrný počet obyvatel, vynásobíme obyvatelem na dům, vynásobíme počet domů a získáme plus minus počet obyvatel v dané oblasti. Za tímto účelem používáme OpenStreetMap, do které zanášíme budovy, cesty, rezidenční oblasti, co se v daném projektu mapuje. Je to svobodně šiřitelná mapa světa, která vznikla v roce 2004 ve Velké Británii. Může editovat dokoliv, kdo má účet. Mě teďka Gore v Čadu na Google mapách. V OpenStreetMapách vidíte, že ta úroveň toho detailu je mnohem větší na OpenStreetMapách. Je to částečně samozřejmě dáno i tím renderem Google Map, ovšem oni například nemapují v těchto zemích domečky a všechny pěšiny, mají pouze některé silnice. Ale vidíme, že se zde nenachází ani všechny zajímavé body. Tam například máme nějakou nemocnici, tady zcela chybí, mešity tady chybí, kostel zde chybí, policejní stanice asi taky. A jak to celé začalo? Po zemětřesení na Haiti v roce 2010 se zorganizovali mapéři OpenStreetMap a během pár dní vytvořili kompletní mapu Haiti, která velmi pomohla při záchranných pracích po zemětřesení. Následně o pár měsíců později zešel nápad, pojďme založit tým nebo organizaci, která se bude zaměřovat na tyto krizové situace a budeme organizovaně tyto oblasti mapovat. A tak vznikl Humanitarian OpenStreetMap Team, neboli HOT. A ten v následujících letech zmapoval po mnoha přírodních katastrofách velké oblasti. V roce 2014 došlo k založení Missing Maps a tam je ta idea taková, že pojďme mapovat oblasti, které jsou zranitelné, pojďme mapovat preventivně, než nějaká humanitární katastrofa nastane, aby jsme ty mapy měli k dispozici, až ta humanitární katastrofa nastane. Reakce pak bude rychlejší, může to zachránit spoustu životů. Samozřejmě není to jenom o zemětřesení, ale například i o nějakých tropických oblastech, kde buď je již nějaká epidemie nemoci, nebo se předpokládá, že může něco takového nastat. Důležité je, že data, která vznikají na OpenStreetMap, můžou ty humanitární organizace využívat zadarmo, jelikož je to šířeno pod svobodnou licencí a nemusí nikomu platit za využívání podkladů. Za tímto účelem se scházíme na mapatonech, toto je z roku 2019 mapatonu Clever Maps. S kolegy ze Slovenska, tady s Milem, jsme také organizovali mapaton v Srbsku a v Niči. A na těch mapatonech se obecně zmapuje mnohem více budov a objektů, než když mapují mapéři doma. Zkrátka je to taková událost, kdy všichni si pokecají a zmapují pár budov a v součtu to dá obrovské číslo, které pohne s nějakým mapovaným projektem. Mapování probíhá na stránce taskhotoxen.org, to si ještě ukážeme, kde vlastně vidíte projekty k dispozici, jsou seřazeny podle, vypadlo to slovíčko, akutnosti, dobře, akutnosti, od nejnaléhavějšího po nejméně naléhavé. Vidíte, kolik uživatelů mapuje, co se mapuje. Jak již Janča zmiňovala, pracujeme tady především, řekněme, na českých a slovenských mapatonech pro projekty vedenými Lékaři bez hranic.
A Missing Maps je zapojeno více humanitárních organizací, je ovšem tím, že máme podporu v pražské pobočce Lékařů bez hranic, tak se zaměřujeme primárně na jejich projekty. Ostatně k Lékařům bez hranic nám Jana už toho řekla více. Teď jenom velmi ve zkratce nějaké kampaně, které se povedlo realizovat. Srpen 2016, epidemie žluté zimnice. Bylo potřeba během pár dní proočkovat obrovské množství obyvatel, téměř desetinu České republiky. Ovšem neexistovaly kvalitní mapy. Ovšem za deset dní, respektive ono to bylo vlastně přes, se podařilo město Kinshasu zmapovat a mohlo se začít s vakcinační kampaní. Je o tom i docela zajímavý článek na Guardianu, tak kdybyste chtěli, můžu pak poskytnout odkaz nebo prezentaci. A příspěvek české komunity, to je město Tete v Mozambiku v roce 2017, během Velikonoc, kdy většina lidí tráví čas s rodinou a netráví čas u počítače, tak se podařilo zmapovat obrovské město během pár dní, kdy česká pobočka zmapovala domy a tak toto vypadalo za 10 dnů od vykopnutí výzvy. 136 tisíc obyvatel, kteří předtím na mapě nebyli, respektive jejich domy, nebylo možné zjistit přibližný počet lidí. Také bych rád zmínil aplikaci MapSwipe, což je mobilní aplikace, kde můžete předzpracovávat data pro již zmíněný Task Manager. Vlastně vy vybíráte na stažených satelitních snímcích čtverečky, kde se nachází buď budovy nebo cesty, a pomáháte pak těm maperům, co pracují za počítačem, urychlujete jim vlastně práci v tom, že nemusí procházet oblasti, kde se nic nenachází. Já předám teďka asi slovo zase Milovi a ten bude pokračovat v přidělování slova. Dobře, děkujeme velmi pěkně. Doufám, že mě počujete. Děkujeme pěkně Danovi, že nám představil misi projektu Missing Maps. A teraz vytvoríme spomínané miestnosti na mapovanie. Takých online ľudí, s ktorými sa nevidieť naživo. Dneska sme mapovali najmä projekt Nigérii. Dovolil som zdieľať obrazovku samozrejme. Momentik. Zapilo sa 25 ľudí, zmapovali sme vynikajúcich 5562 budov, 83 km ciest, čo je vynikajúci výsledok. Pre kontrolu spozrieme ďalšie štatistiky, iba 3000 budov. Niektorí užívateľe zabudli písať hashtag, dáva iba 3400. A v skutočnosti to bolo 5600 budov. A najviac budov zmapovala pani Duráková, užívateľka. Ďakujeme za účasť všetkým zúčastneným a snáď sa vidíme na budúcom mapotone. Dobre, ďakujeme pekne Patrikovi za štatistiku. Tak sme sa dostali na záver nášho mapotonu. Preto, keď sme tu takto spoločne, sa spýtam, či má ešte niekto, najmä z tých, čo sú online pripojení, nejakú otázku na nás. Nech sa páči. Pokiaľ nemáte otázky a budeme ešte spolu online, tak môžete reagovať. Ja by som možno dal takto priamo výzvu Tondovi, či by nás nepozval na nejaké ďalšie stretnutie, ktoré chystá. Bežne môžu pozvať na 6. října do Olomouce, kde sa bude konať mapoton, pokud dopadne zabukování místnosti a prostřednictvím sociálnych sít to bude sdílet pozvánku, jestli to bude realizované. Dobre, snad ste to teda počuli, zopakujem 6.10. mapaton v Olomouci a uvidíme v novembri, ako sa dohodneme tu v Brne, že by sme spravili nejaký ďalší
Mapaton, predpokladám, v Olomouci bude čisto prezenčný. Bude prezenčný. Prezenčný a ten ďalší o 2 mesiace v Brne by sme radi spravili takouto hybridnou formou. Samozrejme uvidíme, aká bude situácia, či nebudú nejaké obmedzenia. Verím však, že sa opäť v takomto peknom počte stretneme. Chcem vám za nás, organizátorov, za Missing Maps Brno a aj Missing Maps Slovakia veľmi pekne poďakovať za vašu účasť. Tie výsledky hovoria za seba a tieto budeme ďalej zdieľať, najmä teda na Trele, kde máme pre vás pripravené ďalšie informácie. Budeme radi, keď to budete sledovať a zapojíte sa práve do prípravy tých ďalších mapatónov. A našim cieľom je aj spracovať to, čo sme si dnes ukázali do nejakého krátkeho videa a uložiť napríklad na YouTube, aby to pomohlo ďalej šíriť myšlienku mapovania projektu Missing Maps. Z mojej strany všetko. A preto toto stretnutie v tejto chvíli ukončím. Veľmi pekne ďakujem vám všetkým. Milo, díky.